s babičkou leží v posteli. Děda si vezme nožík, vytáhne viagru a začne ji krájet na čtvrtky. Babička: dědku, proč to krájíš, to se jí celé? A dědek: ale chtěl jsem ti dát pusu na dobrou noc. Přijde mladík do zpovědnice a říká: pane farář, zhřešil jsem, byl jsem na svatbě za mládence a to víte, něco se popilo, vzájemné sympatie s družičkou, no a tak jsme se tam pomilovali. Pan farář na to: odpouští se ti, synu, pomodli se 10krát. Počkejte, pane farář, skočí mu do rozhřešení mladík, to není všecko. Tam byl ještě jeden mládenec, ten se opil, no a na tu druhou družičku to přišlo taky, tak jsem se pomiloval i s ní. Farář vytřeští oči a říká: tak se pomodli 20krát. Mladík mu do toho znovu vletí: pane farář, to ještě není všecko. On se opil a padl i ženich, tak jsem nakonec musel pomilovat i nevěstu. Farář otevře dveře, vyběhne ze zpovědnice a vztekle říká: do khélu, a já se na takovou svatbu nedostanu. Chlápek přijde k doktorovi a povídá, že jeho žena s ním už 7 měsíců odmítá souložit. Doktor tedy paní objedná. Ta přijde a na doktorovu žádost o vysvětlení povídá: víte, před 7 měsíci nám ukradli moje auto. Manžel na nové nemá a tak musím každé ráno jezdit do práce taxíkem. Jenže nemám žádné peníze a taxikář se mě vždycky zeptá: tak zaplatíte dneska nebo co? A já tedy vždycky musím, nebo co? Do práce kvůli tomu přijdu pozdě, šéf si mě zavolá a povídá: tak co, zapíšeme to do výkazu nebo co? No a já vždycky musím, nebo co? No a z práce zas musím jet taxíkem a zase taxikář zeptá: tak zaplatíte teda dneska nebo co? A já teda vždycky musím, nebo co? No a domů vždycky přijedu děsně unavená a na sex už nemám ani pomyšlení. Doktor se na chvíli zamyslí a pak povídá: no, takže to řekneme manželovi, nebo co? Manželský pár je v posteli a když jsou v nejlepším, povídá ona: hafni. On: haf. A ona zase: hafni. A on: haf. Po třetí si ho už vyndá z pusy a vykřikne: sakra zhasni, děti se dívají. Jede jeptiška taxíkem a zpozoruje, že si ji taxikář neustále prohlíží ve zpětném zrcátku. Ptá se ho tedy: proč na mě neustále hledíš, synu? Máš něco na srdci? Ale mám, ale to se nehodí říkat. Povzdychne si taxikář. Synu, mně můžeš říci cokoliv. Jsem v řádu již dlouho a lecčemus jsem zvyklá. Povzbudí jej jeptiška. No sestro, již od dětství mám tajné přání, aby mi ho jeptiška vykouřila. Svěří se taxikář. Tvoje přání se ti může splnit, ale musíš ty splňovat 2 podmínky. Odvětí jeptiška. A jaké, sestro? Zvědavě se ptá taxikář. Musíš být svobodný a katolík. Na to jeptiška. No ale já obě podmínky splňuju. Zaraduje se taxikář. Tak někde v klidu zastav, poradí mu jeptiška. Taxikář zastaví na opuštěném místě a jeptiška se dá do kouření. V tom si všimne, že taxikář brečí. Co se stalo, synu? Proč pláčeš? Víte, sestro, já jsem vám lhal. Já jsem žid a ženatej. Nic si z toho nedělej, synu. Já jsem Karel a jedu na karneval. Dáma lehčích mravů jede taxíkem domů. Když vystoupí, nahne se k otevřenému okénku u řidiče, vyhrne si sukni a říká: zaplatím. Taxikář se podívá a ptá se: menší byste neměla? Mladá dívka přijala pozvání do mládeneckého bytu. Rozhlédne se a povídá: ty tu nemáš žádné hodiny. K čemu? Tady každá vždycky věděla, kolik uhodilo. Jdou 3 chlapi po smrti do ráje a u brány je zastaví svatý Petr a říká: nyní mi řeknete, jak jste zemřeli a já vás podle toho pustím do ráje. První říká:
Přijedu o den dříve ze služební cesty a najdu ženu v posteli úplně vzrušenou a svlečenou. Tak začnu prohledávat byt, nikde nic. Pak vtrhnu na balkón a vidím chlapa, jak visí z mého balkónu na laně. Vezmu nůž a odříznu ho. Spadl dolů a plazil se pryč. Tak vezmu starou ledničku, co máme na balkóně, a hodím ji na něj. Pak mi to dojde, že jsem ho zabil, a skočím dolů. A ty? Ptá se svatý Petr toho druhého. Já si natírám zábradlí u balkónu a najednou mě někdo odřízne. Spadnu dolů, zlomím si páteř a plazím se pryč. Pak na mě někdo ještě hodí ledničku. A jak jsi zemřel ty? Ptá se svatý Petr třetího. Ten se usměje a řekne, sedím si tak v lednici. Starší manželé se večer vrací domů a ukládají se ke spánku. Muž se na poslední chvíli odebere do kuchyně, vrátí se se sklenicí vody a podává jí ženě. Co to je, ptá se žena. Aspirin proti bolení hlavy. Ale mě nebolí hlava. Há, mám tě! Chlápek a ženská, oba tak v těch nejlepších letech, se seznámí a po několika měsících večerního randění se rozhodnou pro společný život. O svatební noci na líbánkách v hotelu říká nevěsta, prosím, buď něžný, jsem ještě pana. Cože? Vždyť jsi byla 3krát vdaná. No jo, ale můj první muž byl psycholog a ten o tom pořád chtěl jen mluvit. Druhý muž byl gynekolog a ten se vždycky akorát chtěl kouknout. A třetí můj manžel byl filatelista a ten pořád chtěl... Sakra, tak se mi pod něm stýská. Malý chlapec seděl na obrubníku a usedavě plakal, když kolem procházel jeden děda. Co se děje, chlapče? Ptal se. Proč pláčeš? Pláču, protože nemůžu dělat věci, které dělají velcí kluci. Stařík si sednul vedle něj na obrubník a začal taky plakat. Jeden bankéř potkal svého přítele, 80letého farmáře Toma. Seděli nad pivem a vyprávěli. Tomovi před rokem zemřela žena a říkalo se, že si bude brát někoho na inzerát. Bankéř se tedy zeptal a Tom mu to potvrdil. Říkal, že jí za pár měsíců bude 21. Bankéř, zkušený to a vzdělaný muž, věděl, že sexuální chutě 21leté ženy těžko takový stařík uspokojí. Proto Tomovi poradil, aby najal někoho na výpomoc na ranči, neboť bylo jasné, že nevěsta se podle toho zařídí a tělesným záležitostem bude učiněno zadost. Tomovi se myšlenka dalšího páru rukou na ranči líbila a říkal, že hned odpoledne se po někom porozhlédne. Po pár měsících se znovu ti dva potkali. Bankéř se ptá, jak se má ženuška? Žena je těhotná, hrdě říká Tom. Bankéř spokojený, že jeho rada byla účinná, říká, a co ta najatá pomoc? A farmář bez zaváhání odpověděl, ta je taky těhotná. Dva kamarádi jeli na kolech na výlet. Za městem uvidí stát nešťastnou dívku, která píchla duši svého kostitřasu. Tondo, jeď napřed, já to té buchtě zalepím a doženu tě, rozhodl galantní Pepík a tak se i stalo. Asi tak za hodinu se ti dva opět setkali. Představ si, vypráví Pepan, když se mi to kolo opravil, tak ona, že se mi musí nějak odvděčit, tak si sundala kalhotky a řekla, vezmi si, co chceš. No a tak jsem si vzal ten štrůdl, co měla v ruksaku. Dobře si udělal, pochválil Toník přítele. Ty gatě by ti bez tak byly malé. Vrací se pán tramvají ze Silvestra. Dívka jej jemně upozorní. Pane, kouká vám z příklopce kousek přirození. Jo, děvenko, to není kousek, ale bohužel celé. Otec náhle vstoupí do pokoje své dcery a vidí, že dcera leží v posteli nahá s nějakým chlapcem. Ty hajzle, já tě naučím šukat mi dceru. To není třeba, právě jsem se to naučil.